Tak jo. Jdeme si do vrtu spustit sondu. Podle kamenu to vypadá minimálně 100 metrů hloubka. Kameru jsem si dal do vodotěsného obalu a baterku jsem si dal do pytliku. A jenom doufám, že to udrží. Tak jdem dolů. To by měl ze mě dělat radost, že rybařím, že jsem vytáhnul prut. Jde to celkem rychle s tím prutem dolů. Je to asi taková nejlepší varianta, co jsem mohl zvolit. Chtěl jsem si vzít vlasec jenom na tom kolečku namotanej, ale to by nešlo tak libově pak vytáhnout nahoru. Zkoušel jsem ten vlasec strhat. Přetrhl jsem až v rukavicích. Na holou dlaň ne, tak snad to udrží tu kameru, která má dohromady 400 gramů s tou baterkou. A teďka musím poslouchat šplouchnutí. A musím kontrolovat vlasec, jestli není poškozený, nebo spíš zamotaný, zašmodrchaný na tom navijáku. Jak jdu slyšet v té rouře. Dobrá ozvěna. Tak jo, jdeme dál. Wow. Pak chci zkusit ještě jeden otevřený vrt, co tady je hned vedle. Tenhle ten šel jednoducho jenom odklopit. A dostal jsem se do něho, je jich tady dalších 15 000. A musí člověk hledat, aby našel nějaký nezabezpečený. To světlo už nevidím. Nevím, jak zjistím, že jsem v té vodě, ale každopádně tam ještě nejsem. Do prdele, to je hloubka. Jsem zvědavý na záběry ze zdola. Škoda, že nevím, kolik je na vlasce namotáno, abych si to spočítal. Tak teďka jsem slyšel ráno, jak jsem narazil na hladinku. Na vodu. Slyšíte to? Jo. A už nemám naplý vlasec, nejspíš tam plave, na hladině. Tak já to trochu namotám zpátky. Tak jo. Vlasec je povolený, nejspíš to teda plave.
Hlubina sonda je u konce. Se mi tady něco pokazilo, hoši. Teď se mi to tady kouslo. A upadla mi páčka. To zrovna jako nechceš. Ne. Normálně mi to upadlo uši. Tak to je v prdeli. Mi neříkejte, že to teďka budu tahat ručně nahoru. To by byl pěkně nasranej. Tak jo, no. Tak to musím tahat ručně nahoru. Ta páčka se totálně odrovnala. Tady se ulomil jakoby ten zobáček, který měl být zasunutý tady v té tyčce, aby s tím šlo otáčet. Takže jsem v prdeli. Ale už jsem čekal, že to tam zaplulo celý, takže pohoda. Takhle budu jenom točit, takže to není tak špatný. Akorát to bude trvat půl hodiny, no, teďka. Se na to můžu vystrat. To bych tahal půl hodiny a to normálně vyručkovat nahoru. Jenom teďka se nesmí ten vlaset přetrhnout o tu hranu. Světlo ještě v nedohlednu. Co je to mokrý? Ty vole, netuším, nepoznám to, jestli to plavalo nebo ne. Každopádně světlo plavalo určitě. To je plný vody. Teďka jdu zkusit opravit naviják a jdeme na další vrt. Když tak to bude další videjko, jestli budete chtít a budete mít zájem, tak můžu vydat z nějakého dalšího vrtu další videjko. Každopádně tohle je ten chuchvalec vlastce, co jsem vymotal. Je toho docela dost. Takže si myslím, že 100 metrů to mělo minimálně. Nejhlubší vrty jsou tady kolem 300 metrů. Ale uvidíme, na co ještě narazíme při průzkumu tady toho okolí. Našel jsem pak tady užší vrt. Respektive s užší trubkou.
A tam se vyjde kamera jen tak tak. To je fakt jako dělaný pro kameru. Jsem si budu muset vzít asi silnější nějaký provázek, protože se mi to tam může zapříčit někde. A už bych to taky nemusel na tom vlasci vytáhnout, protože by se mi přetrhnul. Přece jenom na tom provazu můžu tahat za to, že jo. Ale přetrhne se to. Každopádně bude to zajímavý. Baterka a GoPro tam vejde, takhle za sebe. A když vám tam zasvítím, tak ono se to i jakoby hodně točí. Je to tam hned zatočený. Takže by to taky nemusel být špatný. Každopádně nechci ztratit GoPro za 6 litrů. To je jenom tak pro zajímavost, co vás když tak čeká příště, kdybyste chtěli.